27. ledna 2020, Mezinárodní den památky obětí holokaustu. Tento den si připomínáme, protože před 75 lety sovětští vojáci dorazili do vyhlazovacího tábora Auschwitz v Osvětimi. Záměrně nepoužívám termín osvobození, také na tom termínu historici nemohou se zcela stoprocentně shodnout, protože v tu chvíli už v táboře byli přítomní pouze nemocní lidé, de facto pohybu neschopní. Ty ostatní, zdravější nebo mladší, byli vysláni SS-many na takzvané pochody smrti.